co chtěl otočit? Tam! Ale teď jsi měl problémy. A šlachy, že jo? Jo, tyhle, já to budu cítit. Ale dobře jste to udělal, že jsem nešel sem, ale... Že a že jste změnil. No, ty já bych se nedal. Tam bojoval. Tak, ready? Go! A drží to tam, No to je daleko lepší z tej strany, kurva. Já mám unavenou lovačku hned. Tak dá si na pravačku. Dneska si pravačku. Na slunce, ty vole. A tak ty vole. Má, teď už mě zamknul, ale zase, už bych asi nevěděl, ty vole. Já taky čekám. Před zavrtem. Já už zavírám. Zavírat? Tak já zavrtem. Zavrtem? Ne, já už zavírám. A kdy? To teď, já to držím. To je ono, ale máte fakt pár. Tak a teď to můžete přijat no. Ještě cestu lakty. Zavrtem. Neboj se. Tak, tělo ke stolu. Jo, tělo ke stolu. No, ale ty zavrte vy. To je ono. Jo, dobrý. To je ono, to je perfektní. To je dobrý. A víc k sobě, je to taky páka tahání k sobě, to spíš tahání než plak do strany, jo? Takže to je ono. Tak, a víc tam. Stop. Tak, a uděláme to ještě jednou. Ready, go! To je ono. A zase přemýšlejte, kam taháte. A má sílu, vej? A tady se soustředí na ty prsty, aby nepovoloval. Tak, a snažíte se taky zalomit to zápěstí svoje. Jo. Ale Boďa má fakt sílu v tom, no. Pust pána do té pozice. No, takhle. Tak. To je záhul. To je záhul. Ale jo, dobrý. Takhle. Ready, go! To je ono, teď je to huk na huk a je to většinou nejlepší. Stop! Tak, ready, go! To je dobrý, teď to vypadá dobře. Tak, je to těžší pro něj jít do huku. A, ještě nebylo. Stop! Winner! Jo, tak to bylo lepší. Ale bylo to lepší. Tak teď. Může. Stop. Jsem tady myslel, tyjo. Tak. Tak jdeme, jo, tak. To je ono, perfektní. A na sebe, to je ono. Na sebe. Ne, do strany, na sebe. Do těch prstů možná jde. Do prstu jeho. To je ono, ano. Tak jak to dělá on. A teď se vyvlíknete, klidně se vyvlíknete, jestli můžete. Tak, a potom je strep. No, konec. No, už taky, že... Díky. Ale dobrý, jako síla je. Tam už jenom technika potom, no. A ten zničený domů. Nebo? To je taková zajímavě příjemná síla, jo, máte takovou, že... Příjemnou ruku, že, no, takovou, jakože sedne to úplně perfektně, víš, úplně perfektně. Ty máte větší sílu než já. A go se vystartuje. Jo. Ready, go! Jste vystartoval?
Come on. Můžem? Stop. Ale jako má... Máte sílu, tak jste dobře. Takže počkej, takže můžu. A je to tahání jako by tam. Jo, takže můžu. Champion, champion! A víc k sobě, víc k sobě, to je ono. Vole! Takhle, můžu, můžu. A teď ještě víc k sobě, a i s tím loktem, to je ono. Tak dobrý, ty vole, tak dobrý. A sebe se natáhne a dělá se tohle, to je ono. A potom se padá a jít se s tím loktem sem, ale vykonuje. Teď to vypadá, ale by to mělo vypadat. Jo, tak můžem? Teď go. Dobrý, díky vám, to ready, go! Hezky přes ten vršek, vy. Dobrý. Ready, go! A koukat na ruku vždycky, koukat na ruku. Stop. A jediný proč jste nemohl dotlačit bylo to, že jste zůstal s loktem tady. A nešel jste tam. Kdybyste šel jenom trošičku, tak už by to bylo úplně. Super, díky moc. Díky moc. Super. Kartičku. Jo, díky moc. Go. A že to není... Tělo u stolu. A koukat na ruku. Koukat na ruce. Koukat na ruku. Jsi pojmej. Máš si silu nešel. Go. A vy k sobě, a na sebe, a na sebe, na sebe, sem. Ty vole, to je silný. Je silný. Náhoda. Ready, go! Můžete, můžete. Ale táto. Pára. Jo. Hezky. Normální šanci. Kapu na první, kapu na první, víš? Můžete, a zkoušejte to. Tak. Tak, to je ono. To je ono, dobře to děláte. A koukejte na ruku, vždycky na ruku. To je ono. A dozadu, a to je ono, perfektně. Ready, go! To je ono, výborně, výborně. To jsem nečekal, no já jsem taky počkal. To je trénink, tyba, to je demon normálně, to je Artura. To je páka. Hej. A ještě cestuj. A to je na posled celý. Tak jo. A ještě loser. Dobrý. Tak se to zase já, ty vole. Dobrý, kam. No, tak. Ty videjko. Zatí. Pojď. A zkuste udělat tady to teďko, tak. Pojď. A tady někde bude konec, jo? Níž ne. Se nevím. Pojď. Zaber. Trochu udělej tomu tím zápěstím. To ti pomohlo. Běžte kruce. To je ono. Kruce, zpátky. Zvedněte se. To je ono. No.
Dobrý. Ještě víc k sobě. Já teď zaberu já. To je ono. Dobře. Paráda. Víc chce to. Ready, go! Čau, Kubi. Pojď ho zaber. On je hodně dobrý technicky. Technicky právě. Petr. To je síla, viď? Já zkus na vršek. Bobo, dělej Bobo. Bobo tlačí Bobek. Hezky. A zkus hook. Ready, go! No, já nemůžu z kokozu. To nemůžeš do strany. Nebudem to hlát. Klidně si vyzkoušíte tady na stole, jestli chcete pravou, levou, tady ty polštářky jsou teď na levou, a když chcete pravou, pravou. Tak jenom otočíte tak. Ty, to je hovadový. Ok. 3, 2, 1, tak proti zdi, no. Tam se cítit aspoň nějaký odpor. Nějaký jo. Tak zkusím obor. Bez tance, kámo. Úplně. Ready, go! Hezky, pěkně. A koukej na ruku vždycky. To je ono. Perfektně. Jde zaber. Hezky to děláš. Počívej. Perfektně to děláš. Kdybyste se vyklouzli, tak se svazuje. Hezky. A co levou? Ne, nemůže stát. Ready, go! A tělo ke stolu? To je ono. Tak. Teď to děláš dobře. Tak. A koukej na ruku vždycky. Koukej na ruku. Pojď jo. A loket zpátky na podložku. Má dobře drží, je dobře drží. Silnej, viď? Ready, go! To je ono. Tak a ještě jednou, pomalej. Třeba má už je unavenej. Ready, go! Koukej na ruku a zpátky, stop. Pomalečku, tak. Vždycky musíš být tělem co nejvíc u stolu, aby se nic nestalo. Dál. Táš, dobře, hodně dobře. A nesmíš zapomínat na tělo, jo? Ready, go! Ready, go! A koukej na ruku, vždycky na ruku. Silný. Koukej na ruku, a zvedni se trupem, zadkem nahoru. Koukej na ruku, vždycky na ruku koukej. A k sobě, na ruku koukej, já ti vždycky budu připomínat. Koukej na ruku, koukej, opatrně, pomalu, stop. Koukej na ruku, pořád koukej. Koukej na ruku, koukej. Ty vole, tak si to se dělám, že jo? Samozřejmě, to je celý tělo, opravdu celý tělo. A vždycky se snažte a koukat na ruku vždycky. Koukejte na ruku. Tak, tělo ještě víc ke stolu. Tak, ready, go! To je ono. A k sobě víc. A cestuj tím loktem. Koukej na ruku. A tělo ke stolu, to je ono. Koukej na ruku pořád. Štěpo, dej to. Koukej na ruku. Hezky. To je ono. Zakap. A, hezky. Ready, go! Co to je za taktiku, to je dobrý.
To se může, jo. Může se, potom když se vyklouznou, tak se svazujou. Takže to je... Takže, ready, go! Teď se klidně vyklouzni, Honzo, vyklouzni se. Jestli se vyklouzneš, tak dáme strep. A potom už budete svázaný. Jo. Ještě drží hezky. A, hezky. Děláš si kose země, mám. Do prdele, kurva. To nemyslíš vážně. A co mi povedla dlouho, ty vole. Jenom žváry, tyvo. Teď! Dáš ho! Hezky. Jasně, jedno. Vyhrál na bílém kameni pár. Jo. No, kdy tam dal. Ale ta technika je důležitá. Hezky drží, hezky drží. A na sebe, na sebe, na sebe, na sebe. Pozor, pozor, na sebe, na sebe. To je ono. Dobře, poděkuji.